Singapur, kde máte ten hajzl, že bych se na něj rovnou podíval. Tak to je smrt jak v opičárně, vole. Sakra ženská, co to spachujete všechno do toho hajzlu, sakra, fuj. Co to tady máte v tom odpadu, vy to smrdí jako prase. Prosím vás, nevěřete všude okno, je tady smrdí hovna po celém baráku, sakra. Jste si měl zavolat nějaký jezeďáky, ale neinstalte, sakra. Tak ten váš hezl byl s tím, a ten má všechno za sebou, ten je pěkně na hovno, ten váš záchod. To vám říkám na rovinu. A co s tím mám jako dělat do pejdele? Si myslíte, že umím kouzlit do pejdele, že tady vyčaruju nebo srací díru nebo co? Jste měla volat hrníky a neinstalujte já, sakra. Prosím vás, udělejte mi kafičko, nějaký řez, nějaký důležitík. Já si to těžko ho promyslím, zavám kámošovi a dáme to dohromady všechno. Můžete mi vysvětlit, jaký je ten, mám doporučil koupit si hadici tady na chladič. To není odpadní důle, to je chladicí hadice. Prosím vás, nemáte náhodou ve špajsce flexu a kotouč na železo? Jsem to zapomněl, víte, já mám jenom styk. Mám tady jenom Francouze, jak jsem byl. Jo, ještě jedno kafe, jo? Už jsem mohl sebe vymlask. Prosím vás, sakra ženská, zavřete mi vodu, když to tady člověk čije do prdele. Jste normální, voláte si instalte a tady člověk čije voda. Musíte přemýšlet halou. Ne prdele, nebo to vaši, víte co? Sakra ženská, vy nemáte chlapa nebo co? Mužská ruka by se vám hodila, co? Pořádný chlap. Já se vám na to podívám. Tak může mít večer někam. Jsme rozboji, jo? Chlapy budou čudět. Nic si z toho nedějte, to bude v pohodě. Se o to postarám, nebojte. A prostě vám ten odpad vám smrdí jako dráma. Můžete mi říct, co všechno jste do toho záchoda spachovala se teda? Víte jen o tom, že tady máte kabel, který je pod proudem, jsem se do ní zamotal a dostal jsem petelici právě. Zavolte nějakýho letníka, až já to tady hodí hrštyku se teda. Se můžu vysvět na tímto. Tak pojď malý, tak pojď kamaráde. Milostivá, kam pak chcete ten záchod, já měl na balkon. Ten je vyřízený, ten už používat bude. Někdo, prostě. Jasně, to jsem si mohl myslet, tady to přehrnu, udělal nějaký diabol. Prosím vás, sečno, zavolte tomu diabolovi, co to tady rozjebal přede mnou, ať si to přijde opravit. Já jsem žádný nápravný ústav, sakra. Kafe není vaše silná stránka, sakra, fuj. Na začátku jsem říkal, že dvojtík, já žádnej nevidím. Blbě se mi dělá a kručí mi břiše, sakra. Už to neteče opět, ale... Ženská, kdo vám zapaloval to umyvadlo, sakra, vy jsou tady odjebaný trubky. Hejte se, tak tady jsme pro dnešek skončili. Zavřete to zatím, dejte si nějakou pásku, ať se nikdo neheze. Ve středu jedeme do Teplic dělat bordel jedný bábě. Ve čtvrtek jedeme za dětkem. Prosím vás, volejte mi ve čtvrtek ráno, abych tady byl pak v pondělí po víkendu. Vám to tady hodím do ještě všechno. Mějte se krásně, naschle.